Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijeme společně s Monary a jejich zajímavě pojatou kolekcí, která samozřejmě už evokuje léto, cestování, takové to brouzdání po městě anebo cestu do práce, ale trošku jinak, než to bylo ještě před chvilinkou. Za mnou už vidíte tématickou kolekci, která je buď to zelená, osobně mám zelenou velice, velice ráda, možná právě proto, že se jedná o barvu přírody, barvu květeny a tady uvidíme, že je tady kombinace barev, které můžeme vidět vlastně v přírodě. Ať už to teda je ta lomená zelená, lehká až do lipova, nebo jsou to tóny, které jdou více do kaky, nebo jsou to tóny tmavě zelené, které osvěžuje jak bílá, tak také žlutá, která je letošním vlastně takovým propojovacím prvkem. A ne náhodou nad touto kolekcí je police z kousky, o kterých si řekneme, proč je dobré to všechno takhle prokombinovat a proč je vlastně dobré tvořit si ty rodinky. Takže zopakujeme si trošičku ještě, jak se vytvořit ten praktický šatník, protože mnoho z vás už prošlo své skříně a teď si jako říká, a co teď? Mnoho z vás chodí do prodejny, že trošičku přibrali a potřebují to oživit, obnovit, tak jak na to, jak začít a na co si dát pozor. O tom si trošilinku povíme tento díl. Každopádně se zaměříme na představení této kolekce, protože je široká a já bych byla ráda, abyste viděli ty kousky zblízka, v pohybu. Děkuji na mým kolegyňkám, které mi pomohly, protože díky nim si můžete představit ty kousky na různých postavách, různých výškách, různých věkových kategoriích, prostě na různých ženách. A tady už vidíte, že jsme trošičku tu zelenou stlumili. Jedná se o odstín takzvaný stone, je to kamenný odstín. Někdo tam vidí víc béžové, někdo tam vidí víc šedé. V popisech na www.lagabriela.cz se budeme bavit o béžovo-šedé, o béžové, o stone. Tady na tomto světle je to spíše ten odstín té šedé, ale opravdu je to na lomu do té béžové, takže taková ta barvička, která osciluje mezi tou a tou. A já už v ruce držím kousek, který patří mezi favority a to proto, protože je to bundička, vypadá jako sako, je velice, velice příjemná, pružný materiál, tenký materiál, vyštíhlené partie v oblasti pasu, takže ženy, které rády krouží postavu, vykružují si tu postavu a ukazují ji, tak tady jásají, protože je to jeden z mála kousků v kolekci, který je vyštíhlený. Takže vidíme i zádová partie je opravdu hodně vyštíhlená, dlouhý rukáv, ale jak jsem již říkala, tenčí gramáž, to znamená ideální na léto. Když třeba vycházíte ráno v 5, tak ani v létě nebývá úplně horko, takže tohle se vám určitě bude hodit. Za mnou uvidíte spoustu kousků, které jsou samozřejmě zaměřeny také na procházku s pejskem, na cestování, na to, když letíte třeba letadlem na dovolenou, takže určitě tam už míří váš zrak, že tady je jedna dokonale zvládnutá šik teplákovka, kterou teda musím říct, že když jsem viděla na kolegyňce, tak jsem se úplně zamilovala. A také já jsem oblečena tak nějak městsky, ale jinak. Vidíte, že ta móda má mnoho podob a jaké ty podoby jsou? Na to se pojďme podívat právě teď na video.
Já věřím, že se vám kolekce líbí, protože já jsem z ní úplně nadšená a tady vidíte, že když si chceme vytvořit vlastně ten dobrý šatník, ten správně vytvořený šatník, tak velice musíme dbát na dobře zvolené doplňky. My každý půl rok, kdy objednáváme kolekce, vlastně co čtvrt roku objednáváme dopředu pro vás kolekce, takže už je objednána například zima, tak dbáme na to, aby byly správně zvoleny doplňky. To proto, abyste to měli snažší, pokud jste člověk, který rád ladí a rád si kupuje ty naše rodinky, jak jsme si pojmenovali vlastně šatník, který je vytvořený na kouscích, které jsou vzájemně prokombinovatelné a propojitelné. Kdo to nezvládá za pochodu si dokupovat, a já věřím, že třeba tento odstín určitě jakoby neseženete třeba za rok, za dva, jen tak snadno, tak my pro vás vlastně tvoříme takové kompakty, aby to pro vás bylo snažší. A Monary, když si vzpomenete na rok předešlý, tak už tyto odstíny v kolekcích měly, ale neměly je zkombinované s touto barvečkou. Měli je vlastně s takovou jakoby orchid, s fuchsiovou, jestli si vzpomínáte, s růžovou. Takže ta zelenkavá byla propojená růžovou, nebyla propojená žlutou. Takže Monary, ono ví, že vy třeba, když máte rádi tuto značku, tak ji jakoby napojuje rok od roku. Někdo si loni koupil sukni, nechytl správné trička, tak letos si může krásně doplnit právě tričko ke své oblíbené sukni z loňského roku. Takže tady se můžete spolehnout, že ta firma jakoby navazuje rok od roku na ty kolekce, a i když třeba vás teďka peníženka nepustí a nemůžete si koupit celý ten rodinkový outfit, tak jak byste chtěli, tak se nebojte, protože Monary ví, jak to dělat, abyste si ten šatník doplňovali průběžně. Co teda tady nebude, tak to jsou určitě boty. Věřím, že když dva roky třeba Hispanita stvořilo z těchto kůží, tak další rok třeba už se to barvy kůže neudělá tu kolekci a půjde jiným směrem. Takže ty doplňky jsou takové, tam bych dala vykřičník. A já když jsem vytáhla tohleto tričko, tak už se ho představíme, protože tunýlky, ve spodní partii tunýlek, což je úplně top záležitost, když chcete schovat bříško, když chcete, aby ta forma nějaká byla, ale potřebujeme trošičku to zakulatit tady, aby se nám to tu nerýsovalo, takže na to jsou ideální tunýlky. Vidíme rukáv, který je přenechaný, takže součástí toho střihu. Velice příjemné tričko, ale ženy, za mnou není materiál, který by byl nepříjemný, takže toto je top kousek a je to právě z těch vzorů tropického pralesa, kdy vidíme, že ta kombinovatelnost a variabilita je absolutně široká. Takže tyhle ty barvičky prostě k sobě ladí. No a to už vůbec nemluvím o tom, když bych si k tomu dala takovouto kabelku, tak asi tady vidíme, že ta kombinace je víc než zajímavá. Prostě ideálka s těmito botami nebo takhle s teniskami, které jsou v tom lesku, a nebo botičky, které jsou takhle s řetiskem, vlastně velice pohodlné. Loni jste mohli vidět vlastně stejnou platformu, stejný typ v černé a měli jsme je v kovové, tak teď aktuálně v takovéhle barevnici, která právě náramně ladí tady s těmito barvičkami.
Je to kouzlo, tady tato kolekce. Řeknu vám, že úplně nádherná. Jdeme se podívat zblízka na kousky, které možná na těch fotkách by vás až tak nezaujaly, ale jsou prostě jiné, zajímavé a já věřím, že kolegyňky vám je teda předvedly exkluzivně. Ale za mě, každým pilířem šatníku jarního, letního je nějaká bundička, něco přes. Proč si myslím, že to patří mezi pilíře? Většina z vás to hledá a schání, ale úplně obráceně. Vy si nejprv koupíte šaty a pak si kupujete bundičky. Jako já to chápu, na druhou stranu je velmi, velmi výhodné si to koupit buď už najednou, anebo si pořídit bundičku a pod to si dát šaty. Mně napadá k téhle bundičce z minulého dílu dlouhé bílé šaty na ramínka. Můžete si tady pořídit šaty, které jsou takové jakoby jak pro antickou bohyni, takže něco, co se neskrčí, je velmi vhodné na cesty, vyperete, usušíte, jdete, no a v kombinaci s bundičkou, vyštíhlenou bundičkou, zkrácenou bundičkou v tropických lesech, paráda. Další krásná kombinace nám vznikne, pokud si zakoupíme například tuto sukni, kterou můžeme nosit jako sukni, anebo můžeme vytáhnout na prsa, dát opasek a nosíme jako šaty. To je takový malý tip trik, jak si z těchto sukní udělat i šaty. A opět vidíme, že je to záležitost, která k té bundě pasuje úplně báječně a je to jen o vás, jestli třeba zvolíte takto překrásné tričko, které má v sobě len, je tím pádem vzdušné, prodešné, jemné, příjemné, chladivé. No a opět vidíme tu nádheru toho propojení. Já opravdu miluji tyto kombinace, protože jsou jiné, zajímavé, svěží. Kdo by nechtěl jít do žluté, může se vybrat vlastně takhle lomenou, zelenou, trošičku s tím šedým podtónem. Opět je v tom listu obsažena. A nebo úplně sklouzne do tmavé zelené, třeba této. A i tato varianta, i tato kombinace je skvělá. Takže tady vidíte, že já osobně bych si první koupila tu bundu a pak bych si do ní dopasovala ty kousky, protože to je ta stěžejní věc, která když jakoby si ji nepořídíte, tak pak budete těžko hledat něco lepšího, než je toto. Samozřejmě, nemusíte být milovnice vzorů, a vyštíhlený bund, tak volte kardigen. Kardigeny s dvoucestnými zipy, báječná záležitost, protože díky tomu můžete i ladit, stylovat trošičku jinak. Monary, tyto síťovinové svetry opravdu umí. Je tam stříbrná nitka vetkaná, je to taková ta délka, která je velmi pěkná i pro nižší postavy. Není to ten dlouhý kardigen, ale je to opravdu jakoby ten kratší, takže ne každá žena zvládá ty druhé kardigeny. No a když už nechcete jít ani tímto směrem, tak pak můžeme jít do záhadných tajů šato kabátku. Jediné, co je tady nebezpečné, je tento výstřih, jako na průstřih na bocích, který je teda náramně zpracovaný do kulaté. Je to krása, krajčovské mistrovství na tomto materiálu. A viděla jsem to teda na kolegince Renatce, která je nižší a vůbec mi to jako nevadilo, ale třeba kdybych si to vzala já, tak už je to hodně vysoko, bylo by to hodně krátké, ty rozparky už by byly hodně vysoko. Ale je to vlastně takový ten tenoulinkatý kabátek, který můžete nosit jak právě k kalhotám, anebo samostatně jako šaty. Tvarovatelný díky těmto tunýlkům. Je to ten padavý, výborný materiál, ve kterém jsou i kalhoty. A kde je najít? No na www.legabriela.cz. A my se pojďme podívat na další video. A pojďme se podívat, jak to potom všechno zkombinovat. Teď jsme začali kabátky, řekli jsme si ano, ano, tak vybereme si kabátek, bundičku, dlouhý kabátek, zkrácený kabátek a lásáčko, nebo si vybereme tady bundičku v podobě listový a zkrácených rukávů, anebo svetřík. A jak to potom všechno jako takzvaně upéct, na to se podíváme za chviličku. Můžete to upéct takzvaně tón v tónu, to znamená total look od hlavy až k patě v jedné barvě. Nebo si užít kombinaci se žlutou, protože tato kombinace je přenádherná. Tričko z pevnějšího materiálu, které právě nebude proznačovat vůbec nic, přesto prodyšné, výborné, prostě s delikátním 3D
zajímavým gumovým nápisem. Efektní bílá a stříbrná jde k sobě vždycky skvěle dohromady. A tady vidíme, že klidně nechám vykukovat tu party ven. Ono tím, že je to celé propojené a nádherně zkombinované, tak mám vlastně v šatníku neustálý pořádek a vždy to k sobě půjde. Ochladilo se, i v létě se to může stát. A tím pádem zvolím pod tady tuhletu bundičku transparentní svetřík, který mohu podvlékat, jak je mi libo, to znamená dlouhým rukávem, tílkem, anebo ho nechat tak, jak ho mám na sobě právě teď já. Tyhle ty transparentní pavučinkové kousky, které jsou protkané stříbrnou lurexovou nitkou, já zbožňuji od Monary, jsou velmi příjemné, nekoušou a vypadají prostě exkluzivně. Je to něco jinak, je to prostě Monary s takovou velkou dávkou ženskosti, s takovým tím podpisem ryze jejich kolekce. A víte, ty trička, které jsou s tunílkem, je dobré je zmínit, protože jsou tady kousky, které jsou velmi, velmi zajímavé a hlavně jiné. Další kousek, který můžete propojovat v rámci tady této kolekce, je tento, kde už vidíme, že je trošičku ten šedistý podtón toho stone a napojuje se na tu zelenou. Jsou tam velmi zajímavé aplikace, které jsou takové jako kapky rosy. Takže nejenom, že to tričko je z exkluzivního modelu, úplně padavý materiál, takže bude velmi hezky vypadat i na větší poprsí, ale má dole ve spodní partii tu vaši oblíbenou tunílkovou vazačku. Ještě je tady jeden kousek, který právě tento efekt má a ten je tady. Takže opět zase z jiného soudku. Materiál, který je transparentní, který je takový jakoby lehoulinkastý, velice, velice tenonký a nádherná grafika v podobě té koláže, 3D písmen, stříbrných kamínků a opět ten tunílek, který krásně pracuje s tou postavou a my už víme, že je velmi vhodný právě pro typ postavy jablíčko, kdy potřebujeme tady trošku toho materiálu dát, aby se nám vlastně to bříško třeba tak nerýsovalo. Já bych ráda tady zastavila, protože k kombinace bychom měli, ale teda potřebujeme ty spodní díly. Tady si můžete vybrat z několika variant. Buď zůstat v zelené, jako mám teď na sobě já, perfektně padnoucí slim fit kalhoty, které jsou takto jakoby výš vzadu, vepředu střední pás, zkrácená délka s třepením ve spodní partii. Pak můžete jít do klasické modré denimové barvy, takže vidíte, že toto jsou totožné džíny, akorát v jiné barevné škále, takže klidně dolů modrou, vůbec to nebude vadit. A jestliže ale byste chtěli být tón do tónu, a to i s tou zelenou, tak z minulého dílu je znáte v blankitu, tak tady je máme v té stone, v té šedobéžové. Opět, bez kamínků, bez zdobení, jenom dole, je takhle třepení, trošičku kratší přední partie, zadní partie zase delší. Takže je to něco jiná, kalhoty jsou vyšší, velmi krásně přiléhají, jsou to prostě jako ty top kousky. Já jsem tady ale ještě do kolekce dala něco, co k Monary nepatří, ale je to značka Kira. Určitě najdete teď aktuálně, když si zadáte Kira kalhoty na našich stránkách, tak je najdete. A to proto, protože tyto kalhoty jsou také náramnou, jako bych řekla, až peckou k Monary, jako by tam patřily od věky věku, takže takhle můžete kombinovat ještě s Kirou. Nejen s Kirou, ale tyhle prostě jsme vám museli tady do toho přidat, protože to je přesně ten model, který se nádherně propojuje s celou tou kolekcí. Jestliže bychom nechtěli jít do těchto typů kalhot, tak na e-shopu najdete ještě ty splývavé, rovné, takhle ty velmi příjemné z toho paravého materiálu, ty tady bohužel teď aktuálně nemám. A máme tady tepláčky. Já jsem říkala, že to není kolekce, která je určená jenom do práce, jenom do města, ale je to i taková hodně zajímavá volnočasová kolekce, třeba právě do letadla. Takže opět efekty tie-dye, to znamená trošičku jakoby už batika, onošené, nezakončené, nezačištěné ty švy, takže něco trošku jinak, rolování ve spodní partii, vypadají báječně oblečené, už jsem je viděla. No a k tomu těch variant a kombinací tady za mnou je moc, ale mě teda se moc líbí tady tohleto, kdy jindy než v létě nosit tyhle trička se zvířátky a tady explore the world, to znamená jako opravdu objevujte svět,
V takové zase jako kapečkové verzi, to znamená, není to kamínek, je to něco, jako kdybyste tam dali kapečky rosy a oni se tak jenom jako rozzáří, není to tak ostré jako kamínky, takže jde vidět obrázek za ním, za těmi kapečkami, ale je to trošinku lesklé. Když byste chtěli kombinovat tak, aby to bylo jako celek, tak můžete zvolit tuto kombinaci. Pozor, my tomuto říkáme tričko, ale je to ze stejné gramáže jako spodní část, takže trošičku jakoby pevnější. Píšeme to v popisech, abyste si nemysleli, že je to úplně tenulinkasté tričko. A na to bundička, která je vyštíhlená, nádherný kousek. A potom ještě vám musím ukázat tento svetřík, protože to je nádhera. Třeba právě k těmto kalhotám v 7-8 délce. Takže toto zkombinovat dohromady. Čistota, minimalismus, nemusíte tam dávat zelenou, stačí si pak pořídit třeba tyto boty, které, když se podíváte zblízka, tak tam tu shadow stone mají. A když to potom propojíte, tak tam tu zelenou dostaneme v podobě doplňku. Takže ne vždycky, jestliže neholdujete úplně té zelené tak jako já, tak ne vždycky tam jako musíme rvát za každou cenu, ale můžeme ji tam dát jenom jako takovou tečku. Říkala jsem už vám několikrát kdysi, že Monary moc šaty nedělá, ale ono se polepšilo. A my tady hned máme teda několika tady od kousku, které jste už viděli v minulém díle, v růžové a v bílé, takže sporty look, zkrácená délka, efektní kapsy, nezakončené okraje, je to něco trošku jinak v té stone barvičce, nebo potom můžeme jít do sofistikovaného luxusu, trošičku v safari stylu, nádherný opasek je součástí s takhle s nítkama, je to košilová záležitost, kdy je krytá ta léga, vidíme jenom takový lehký rukáv s nárameníky, takže ten materiál, to je přesně ten letní materiál, který chcete nosit, takový ten padavý, měkonký, zajímavý. A pro ženy, které jsou spíše toho sportovnějšího ražení, tak i tady jsou šaty, které jsou topky, protože výstřih díky posuvnému zipu, kapuce, rukávy, které jsou takhle rolované, takže je to něco jinak, kapsy v bočních partiích a ve spod se ještě dají takhle řasy, takže si je můžete klidně kásnout, kam vy chcete, co se týká té délky vlastně. Takže něco jinak, něco typicky Monary s kamínkama v téhle té zelené. No a protože už nám pokročil čas a ta kolekce je tak překrásná, tak nádherná, já už ani nevím, co dřív ukazovat, protože těch artiklů je velmi, velmi hodně, tak si určitě koukněte na www.lagabriela.cz, tam uvidíte naprosto všechno vyfocené na modelkách. A nebo doporučuji se vracet, když si něco prohlédnete, k našim videím, které vlastně točíme s kolegyňkami záměrně takto, abyste viděli ty kombinace, různé varianty a samozřejmě na různých ženách, různých výšek, různých postav a také různých vlasů, barev a vlastně stylů, protože my jsme každá trošičku jiná, takže tím pádem si tu kolekci můžete představit a podotýkám na reálných, normálních ženách. Nikdo z nás není modelka, všechny jsme z masa a kostí úplně klasické ženy, které vlastně pracují v tomto obchůdku. Určitě vás zvu hned zítra k nám na Ostrožnou 38 do Opavy. Já věřím, že jste si trošičku odnesli to, proč je důležité si hned na začátku pořídit ten správný doplněk ke kolekci. Proč to tady říkám ještě na konci takhle jako zdůrazňuji, protože většina z vás to neudělá. A pak za půl roku, tři čtvrtě roku nebo za rok přijde, že potřebujete k tomu ty boty, potřebujete k tomu něco. Zkuste si to kupovat hned. Ono je to jako lepší. Když nenajdete ty správné boty a třeba vidíte na kameře, líbí se vám, tak nám napište, protože někdy se stane, že to nestíháme na ten e-shop dávat tak rychle. Takže klidně napište a my vám rádi napíšeme cenu a dokážeme vám vlastně ty butičky poslat i jakoby přes e-shop, ale jinak, jiným způsobem, než tím, že si je narolujete a najdete.
Já vám přeju překrásný víkend, mějte se moc, moc krásně, ať vám sluníčko svítí, ať si užíváte každý den a popřemýšlejte nad tím, jestli máte správně prokombinovanou rodinku, anebo k té své, kterou už tam máte třeba z toho loňského roku, není potřeba doplnit něco dalšího, například výborné boty, anebo nějaké trička či spodní díly. Příští čtvrtek opět v 18.00 YouTube. Moda bez mola s La Gabrielou. Naschledanou. Thank you.